herce, mima a hlavně nejpopulárnější dětskou osobnost mohu dnes přivítat v našem chodovském studiu. Je to pan Michal Nesvadba, dobré dopoledne. Dobrý den, přeji. Vy jste dneska přijel představit Vánoční show s Michalem, na co se mohou chodovské děti těšit? Tak za prvé, a to je nejdůležitější, můžou si na mě sáhnout, budu opravdu hodně blízko. Přivezl jsem všechny své legrácky, které umím, a hlavně světové vynálezy, a to je moje samolepící páska, ze které vytvořím cokoliv. Takže na to se určitě děti mohou těšit a hlavně budou se smát. Se samolepící páskou pracujete už od roku 1997. Jak jste vůbec na ten nápad přišel? Je to známá historka, byla to náhoda, byl jsem v obchodním centru, kde pán lepil. Krabice do sběru a používal samolepicí pásku a dělal to hrozně nešikovně. Já vlastně jsem se zastavil a díval jsem se na to a zdálo se mi to legrační, ale v tu chvíli mi to napadlo, nechal jsem nákup nákupem, vybil jsem ven a hledal jsem hračkářství, kde bych mohl koupit samolepicí pásku. Nakonec jsem ho tam našel v takovém oddělení papírnictví a od té doby jsem začal modelovat samolepicí pásku. Ale hlavní důvod byl, že jsem měl pozvání do Japonska na festival. Lidí, co umí v pěti minutách pobavit diváky, a oni chtěli něco zajímavého. A když viděli potom tu pásku, protože jeli po Evropě a vybírali si ty umělce, tak byli úplně nadšení. Dokonce na to sahali takhle a říkali, co to je za materiál. Byla to obyčejná samolepící páska. Scénář, kostýmy i rekvizity si většinou vymýšlíte sám. Kde berete všechny ty nápady? Co je vaše studnice? Studnice už je skoro prázdná. Za tu dobu, co dělám kouzelnou školku a zcela jsem originální, to znamená, že si vymýšlím všechno sám a nejen to, nikdy se neopakuji, tak skutečně už teda jsem na dně. Je to o tom se dívat kolem sebe, chodit všude s otevřenýma očima a hlavně vidět v obyčejné tušce něco jiného. To znamená, že tušku můžete změnit v anténu, můžete ji změnit v telefon mobilní a tak dále. Pořád jako hledat inspiraci mezi tím, kde se pohybujete. Je to tak, že ve vás stále zůstalo kus kluka? Já jsem pořád ten malý kluk. Já jsem ještě nevyrost. To se jenom zdá, že jsem trošku vyšší, ale pořád jsem malý kluk. <laughs> Máme před sebou vánoční svátky. Jak je budete prožívat? Tak na to já trpím. Vánoční svátky mám rád. Mám rád nakupování dárku. Možná, že se diváci diví, ale já to skutečně miluji. Jsem rád v tom nerváku, že musím, musím koupit nějaký vánoční dárek a my už máme tradici, takže tu tradici budeme dodržovat všechno, co na vánoce má být, včetně kapra, svíček, salátu bramborového, to všechno bude. A výhodou je, že já skutečně v prosinci každý den hraju pro děti. Celkem to je asi tak 40 představení od té doby toho 1. prosince do toho 23. prosince. A pak měsíc nehraju. Takže to jsou pro mě svátky. Nejenom ten štědrý den a ty dva dny potom, ale pak celý měsíc. Ještě mi mě prozrete, jak se udržujete ve fyzické kondici? Tak to asi určuju tam nahoru, protože já speciální cvičení nemám dokonce i jim jako nezjednaný, i když to na mě možná není vidět, tak je to pravda, že prostě asi mi to daroval někdo, tu možnost, je mi 56 let, že se ještě takhle pohybuju a jestli se díváte zrovna v tuto chvíli na kus představení, tak vidíte, že hopsama skáču jak potrefený člověk. Já vám moc děkuji za rozhovor, děkuji za vaše představení dnešní, všichni se na něj moc těšíme a na závěr bych vás ještě ráda poprosila o podpis na naší tabuli slávy. Chcete si se mnou hrát? Chcete vidět světové vynálezy? Chcete se smát? 제스틴을안보려고